Někteří z nás stále ještě rozdýchávají zbytečnost plánovaného hraného remakeu Moana a Disney už posílá další ránu do rozkroku, tentokrát v podobě právě ohlášeného pokračování zase Moany. Ano, film, který vyšel v roce 2016 a od té doby nesáhli na tuhle frančízu, najednou bude mít dva filmy během dvou let. Ach jo, v dnešním videu si popovídáme o tom, proč bude Moana 2 chyba. Přeji pěkný den se Sudo Studios, já jsem Aldirus a Moana 2 je další pokračování, které nikdo nechtěl. Disney asi vidělo, jak lidé trpí potom, co DreamWorks ohlásil sepuku v podobě odporného traileru na Megamind 2, kdy byli fanoušci zaraženi asi podobně, jako když viděli první verzi filmového Sonika. Disney si teď asi řeklo, cože? Na 12 hodin nejsme nejnenáviděnější korporací na planetě? Pojďme posrat nějaký film, na který lidi rádi vzpomínají. A tak posrali nějaký film, na který lidi rádi vzpomínali. A je to Moana. Jde to dost ruku v ruce s trendem, který razí Bob Iger, Omniman z Disney, tedy že se Disney a jeho filiálky mají soustředit na silné franšízy a doslova dojít to tak, jako Ondra Vlček doslova dojel šílené klauny. Na téhle metafoře odmítám nadále elaborovat. Point je, že po určitých neúspěších nadále není cílem Disney hledat nové hity, ale těžit z těch starých, zavedených značek. Problém je pochopitelně v tom, že některé filmy jsou pro případné pokračování vhodnější než jiný. Zatímco některé filmy mají světy, které chcete proskoumávat a mnoho postav, jejichž příběh chcete znát, tak jiné jsou ideální jako jedno dobrodružství, jeden příběh. A podle mě je Moana jedním z nich. Momentálně moc nevíme, jakým směrem se vydají. Vyšel pouze 30 sekundový teaser, který toho moc neprozradil. V podstatě jen víme, že minimálně graficky půjde o velmi důstojné dílo. Na rozdíl právě od Megamysl 2, Moana 2 půjde do kin a díky tomu má i vyšší rozpočet. S jistotou to nevíme, ale lze celkem v klidu očekávat, že se do sequelu vrátí Oli Kraválo jako Vajana a Maui v podobě muže s jednou tváří dvejná Skály Johnsona. S jistotou se vrací velká část hudební produkce z prvního filmu a režisérem sequel bude Dave Derrick Jr., který sice nepracoval na první Moáně, ale na, ach, jo, ty vole Megamysl. Tady se odehrává nějaký společný vesmír a my o tom nevíme. Podle Disney se bude jednat o nové velkolepé dobrodružství Moany, Mauiho a zbrusu nové party cestovatelů poté, co Moana obdrží volání svých předků. Takže to bude prostě ten samý film znova? Tady je to, co mi na tom přijde mech. Proč? Proč? Příběh první Moány byl krásně uzavřený, šlo ve své podstatě o jednoduchou pohádku, s koncem žili šťastně až na věky. Myslím, že tam není nic, na co by šlo navázat, abyste tím nenarušili ten idylický konec. Jediné, co by tak nějak dával smysl, by byla backstory Mauiho, kterou sice známe, ale jí s filmování by aspoň nerozhodilo to, co jsme viděli a co se nám líbilo. Věc je taková, že svět ani postavy v Moaně nejsou ve své podstatě moc komplikované. A ten film si to ani nevyžadoval a myslím, že nikdo to ani nechce nějak víc zamotat. Odpověď proč zrovna Moana je ale ve své skutečnosti velice jednoduchá. Není to proto, že by někdo přišel s tím, že má úžasný nápad, jak na Moanu navázat. Je to úplně jinak. Jak jsem říkal, že AIGR chce, aby Disney pracoval na svých silných značkách, tak právě Disney Animation Studios po oznámení Zootropolis 2 a Inside Out 2 už doslova nemají nic jiného než Moanu, co by ještě neměl sequel. V podstatě si seřadili svoje filmy podle toho, kolik jim vydělali v kinech a šli od zhora. A tak se pravděpodobně zrodil nápad na Moana 2. Samozřejmě opakuju, momentálně o tom nevíme vlastně vůbec nic. Nechci to tu úplně schazovat ze stolu, jen říkám, že pokračování Moany fakt nepotřeboval vůbec nikdo. Možná až na peněženku Boba Igra. Ale třeba z toho bude dobrá nebo dokonce skvělá v tenhle okamžik, mě to vlastně může jen příjemně překvapit. Na rozdíl od live action remakeu Moany, protože já prostě live action remakey nemám rád. Ten vzniká separovaně v jiném studiu, ale bude tam hrát Mauiho Dwayne Johnson, který to bude i produkovat, to rozhodně není red flag. Johnson se asi bál, že po oznámení připravovaného Moana filmu, ve kterém dabuje, se bude méně mluvit o připravovaném Moana filmu, ve kterém hraje. Jste zmatení? Dobrý. Point je, že se v den oznámení Moana 2 i k tomu, jak se daří produkci live action Moany, kde stále ještě hledají, kdo bude Moanu hrát. V rozhovoru s novinářem z Entertainment Tonight řekl Johnson přesně toto. Jedna z úžasných věcí ohledně toho bylo hledání naší Moany a jak úžasné to bylo. To celé hledání naší Moany, které mezi mnou a tebou už jsme ji našli, ale ještě ti to neřeknu. Velmi úžasné, skutečně velmi úžasné. Dvejne Víš, že když to říkáš v rozhovoru s novinářem, tak to není mezi tebou a jim, že jo? Každopádně, to je pro dnešek vše. Do komentářů mi můžete napsat, na který z připravovaných filmů Moana se těšíte víc nebo míň. Já budu rád za like a odběr na kanál Sure Studio Studios. Pokud chcete, můžete nás podpořit skrze členství na kanále, jako třeba Ondřej Novák a Olavka, ten na páté úrovni prezidenta Ondry, nebo jako Aronax Matěrych a Kapsaran 42, kteří je z úrovní vůdcem Elzáku. Odkazy na všechno možné i nemožné jsou v popisku. Zatím se mějte a ciao. Thank you